Vítejte u pátého dílu Creeprovinek. Za poslední týden se objevilo velké množství novinek, tak se na ně pojďme podívat. Vyšel opravný update 1.5.1, který i zlepšuje chod hry. Doporučuji aktualizovat. Chystá se velká aktualizace pro Minecraft pro Xbox 360. Konečně se díky němu střetneme s Endermany, proběhneme se po pevnostech v Netheru, zabojujeme se ve Strongholdech, ale hlavně se podíváme do Endu. Kromě toho se můžeme těšit i na další dekorační předměty, jako třeba rámečky nebo další typy schodů. Ovšem to není vše, ve vybraných zemích se prý objeví Minecraft pro Xbox 360 v obchodech na DVD. Bohužel v Česku a na Slovensku ne. Proslýchá se, že by se poté, co Microsoft vyprší smlouva s Mojangem, mohl Minecraft objevit i na konzoli PlayStation 3, nebo, což je pravděpodobnější, PlayStation 4. O Wii U se zatím bohužel nemluvilo. Možná jste již zaslechli pojem Minecraft Realms. Co to vlastně znamená? Bude to nová funkce hry, která vám přidá možnost jednoduše si vytvářet na svém počítači servery, do kterých se ovšem budete moci připojit i přes internet. Zní to skvěle, ale má to jeden háček. Realms bude placená funkce. Samozřejmě jen pro tvůrce serveru, pokud se na nějaký Realms server budete chtít připojit, nic platit nemusíte a nelekejte se, o normální servery také nepřijdete. S novou funkcí souvisí slibovaný online multiplayer pro Pocket edici. Dobrá zpráva je, že skutečně v té 0.7 bude, ale ta špatná je, že za další poplatek. Fungovat to bude stejně jako u PC verze Realms, platí pouze ten, kdo server vytváří. Co si o Realms myslíte vy? Zakoupíte si tu možnost? Myslíte si, že je správné, aby se za online multiplayer v Pocket edici připlácelo? Pište prosím do komentářů. Další CraftCon, který se bude tentokrát konat v Brně, se nám nebezpečně blíží, takže se určitě podívejte na oficiální webovky a kupujte lístky, dokud jsou. Na YouTube se na kanálu Nuropsycha 1 objevil jeho nový úžasný výtvor. V Minecraftu pro Xbox 360 postavil společně se svými přáteli velmi propracovanou horskou dráhu s naprosto ohromujícím prostředím. Rozhodně doporučuji zkouknout celé jeho video, protože je to opravdu něco. The only way he can be brought back is by calling his name 3 times. Minecraftem se inspirovalo spousta vývojářů, kteří využili oblíbenosti kostiček, jednoduché grafiky či otevřenosti světa i ve svých hrách. Nejzajímavější takovou hrou je Cube World, což je doposud ještě nevydané, stále vyvíjené RPG v rozsáhlém otevřeném světě tvořeném hromadou kostiček. Cube World si bere hodně také z Legend of Zelda, Diabla, WoWka nebo třeba ze Secret of Mana. Již teď hra vypadá velmi dobře a těším se, až bude hotová. Tentokrát jsem pro vás vybral velmi vtipnou modifikaci, která vám z některých mobů udělá mutanty díky speciálnímu lektvaru Chemical X. Mutanti jsou velmi, velmi silní a kromě toho, že po vás intenzivně jdou, dokáží spawnovat své nezmutované kamarády, čímž vám ještě více zavaří. Poslední verze modifikace obsahuje 4 zmutovaná monstra. Zombíka, creepera, endermana a přátelského snowgolema, který vám na rozdíl od ostatních bude pomáhat. V Minecraft Beta 1.4 se neobjevilo moc změn, asi nejviditelnější byla změna hlavního loga, které již nebylo tvořené cobblestonovými písmenky. Kromě toho přidal Mojang vlky, na které se komunita těšila již hodně dlouho. V Betě 1.5 už toho bylo více, znovu bylo do hry přidáno počasí s různými vylepšeními. Již od tohoto updateu se z prasat po ráně bleskem stávají pigmeni a creepři se nabíjí. Dále byly přidány nové druhy kolejnic, což potěšilo, ale zároveň naštvalo většinu hráčů, protože do té doby se minecarty roztlačovaly a zrychlovaly za pomocí dalších minecartů. To ale od 1.5 již nefungovalo, takže jsme si museli veškeré dráhy přestavit. Přidány byly také statistiky a achievementy.
V betě 1.6 měly být původně přidány písty, které byly dříve pouze v modifikaci. Ty se nakonec objevily až o verzi později. Místo nich jsme se dočkali trapdoorů, vysoké trávy a map. Nejdůležitější ovšem bylo přidání netheru do multiplayeru a hromada bugfixů. 1.6 vyšla 26. května a 31. května už hráči hráli na verzi 1.6.6. Zde je opět vidět dřívější, rychlejší reakce Mojangu na případné chyby ve hře. V této době se také začalo poprvé mluvit o mobilní verzi Minecraftu. Dokonce vývojáři vypustili první video, kde hru v raném stádiu vývoje hráli na Xperia Play, na které se měla hra poprvé objevit. Tu samou verzi poté Mojang demonstroval na E3 v Los Angeles. Příště se v retro updateu podíváme na verzi beta 1.7 a začneme rozebírat první skutečně velký update v historii vývoje Minecraftu, Adventure Update. A to je vše, opět nezapomeňte na Facebook ani YouTube Indiana a sledovat další videa z Indian Play. Příští díl Creeprovinek bude speciální, hlavním tématem bude Minecraft Box a celý díl bude natáčen ve studiu společně s Housem, kterého se zeptám na nějaké zapeklité otázky, takže se máte na co těšit. Čus!